делать. Как ты? No, tak jim to hoď, no, tak to zvedni a hodím to. Tak mu hoď. Já vím. Ty mě nechej. To jsem já už vykala. Ne! Půjde hnusky. Ty se bojí? Chcem si do vás. Ty to nemenší. Au, dej mi zapor. Thank you.
Thank you.
Unikátní výprava do dějin země, to je Dinopark. Dinosauři v životních velikostech, pohyblivé a ozvučené modely, dětské atrakce a unikátní 3D kino. Zábava i poznání, to je Dinopark v Plzni, Vyškově a Bratislavě. Dinopark, skutečná výprava do druhohor.